Sláva Kristu. Milí přátelé, v roce 2011 tady jsme s přítelem otcem Karlem podnikli pouť na Balkán, konkrétně do Černé hory, abychom se tam setkali s igumenem jednoho monastýru, o kterém jsem se dozvěděl z rádia Svety Gora, srbské pravoslavné církve, kde jsem několikrát zaslechl jeho besedy a promluvy. O cestě jsem tehdy napsal reportáž s několika fotografiemi, která je uveřejněna na našich webových stránkách www.pravoslavy-strilky.cz. Text jsem velmi lehce upravil pro zvukový formát, a vy si nyní můžete vyslechnout první část vyprávění. Přeju vám užitečný poslech. Amí. dvě moravy k Jadranu. Aneb, pouť dvou moravských prezbiterů za velikým požehnáním. Je šeré ráno 10. října 2011. Venku je nevlídno, občas poprchává. Jako obyčejně při podobných akcích vyrážím na dlouhou cestu se spožděním. První zastávkou je Brno. Tady nastupuje otec Karel. Několik organizačních poznámek, ještě jednou vystoupit z auta a zavřít do kořán otevřené domovní dveře a už definitivně sedí na místě spolujezdce. Modlitba ke svatým andělům za ochranu na cestě a tři, dva, jedna, start. U Břeclavy doplňujeme nádrž naší čtyřkolky až po hrdlo. Vůz rumunské značky snad bude na Balkáně doma a nenechá nás na holičkách. Za družného rozhovoru prouždíme Bratislavou a pokračujeme placatými maďarskými pláněmi na jich. Jak zde mohou ti lidé žít, ptám se sám sebe, a jsem Bohu vděčný za milovaný reliéf chřibů nad naší chalupou. Kolem Budapešti jako obvykle ztrácíme nějaký čas. Další tankování jsme si nechali úmyslně na srbské území. Zároveň kupuji na pumpě SIM kartu do mobilu. Při větším než malém počtu telefonních hovorů bych se v rámci služeb našeho domácího operátora rychle finančně zrujnoval. Zkouším připojení do místní sítě a hlásím se příteli Sašovi do Kragujevce. Večer bychom měli přijmout pohostinství jeho rodiny. V Bělehradě jsem netrefil správnou odbočku a záhy zjišťuji, že míříme do Chorvatska. Tam pochopitelně vůbec nechceme. Saša volá, jak jsme na tom. Musím s pravdou ven, ale v zápěti ubezpečuji, že chybičku brzy napravíme. Chvíli se motáme na nějakém sjezdu a šup. Najednou jsme na autostrádě, která vede právě tam, kam potřebujeme. Štěstí netrvá dlouho. Brzy dojíždíme nakonec velmi, ale skutečně velmi dlouhé fronty automobilů. Konce toho hada nedohlédneš. Bělehrad je totálně ucpaný. Posouváme se jako leguáni velmi dlouho, metr za metrem. Co platno, že místy vidíme nějaké dopravní značení a návěští. Tady každý bojuje sám za sebe na vlastní pěst. Počet vozů nalepených vedle sebe zjevně přesahuje počet pruhů na vozovce. Otec Karel podotýká, že v Moskvě je to ještě horší. To mne příliš neuvolňuje. Konečně jsme se protlačili a prosmíkali všelikými záterasy, a opět se pomalu rozjíždíme ven z Bělehradu. Časové skóre není pro nás příznivé. Ale další část cesty je, díky bohu, zcela bez problémů. A tak s mírným přizpůsobením předepsaných rychlostních limitů postupně srovnáváme ztrátu. Zhruba hodinu po plánovaném termínu zvoníme u dveří známého bytu v Kragujevci. Přivítání jako vždy velmi srdečné. Předáváme becherovku, bombonieru a čokoládu pro děti. Káva a nezbytná domácí rakia po 12 hodinách za volantem přichází velmi vhod. Následuje večeře a dlouhý rozhovor do pozdní noci. Mluví se zejména o situaci a problémech v církvi když se v debatě dostáváme do období mezi dvěma světovými válkami, koho si napadá, že bude moudřejší odebrat se na kutě. Ráno je třeba vyrazit na další pouť. Krátká děkovná modlitba a šup do pelíšku. Následující den po snídani a skvělé kávě se loučíme s našimi šumadýskými dobrodinci. Šumadia je část centrálního Srbska. A míříme dál na jich k hranici s Černou horou. Kde jsou ty časy, kdy to byla součást Jugoslávie? Zatímco jednu řeku Moravu jsme překročili na hranici se Slovenskem, druhou překonáváme blízko města Čačak. Tady se ovšem jmenuje západní Morava. Ta se dále na východě nedaleko města Varvarin stéká s Jižní Moravou a dále pak již teče Veliká Morava. Kraj kolem ní se jmenuje Pomoraví, prostě jsme tu jako doma. Čím dále na jihu jsme, tím vyšší jsou hory. Proplétáme se soutězkou ovčar baňa pod kablarem. Tato přírodní nádhera v sobě skrývá několik monastýrů. Teď bohužel není možno do žádného z nich odbočit. Čas je neúprosný otrokář. Vytrvale se suneme dále a konečně přijíždíme na Černohorskou hranici. Dvě děvčata, ničím nepřipomínající úřední osoby, nás hbitě obírají o 10 euro. Prý ekologický poplatek. Otec Karel byl již na samotném počátku cesty nedobrovolně jmenován do funkce palubního navigátora. Role je to v skutku nevděčná. Vybavení originál srbskou mapou od našeho přítele Saši znovu a znovu zjišťujeme, že mezi mapou a reálným terénem panuje zvláštní nepřímá úměrnost. Sídla, kterými zřídka projíždíme, mapa nezná, zatímco občasné orientační body zanesené v mapě nelze v terénu nalézt. Přesto stále pokračujeme dle intuice a toho, kam vede cesta. Je mi trochu divné, že vždy, když se otce zeptám, kde se nalézáme, zadívá se dlouze do mapy a brumlá jako sám pro sebe. Tak, priština reagují opakovaně doporučením obrátit mapu na druhou stranu. Do prištiny, to je na Kosovu, co je teď samostatným státem, se mi vůbec ale vůbec nechce nehledně na to, že by to bylo v naprostém rozporu s naším dlouho spřádaným plánem. Zhrzený otec navrhuje, abychom si vyměnili role. Tuto průhlednou pás to všem rezolutně odmítám. Je mi jasné, že bych se znemožnil podobně jako on a toho mi přece není zapotřebí. Hory jsou čím dál vyšší a špičatější a kanion vedle silnice tak hluboký, že z toho běhám mráz po zádech. To my u nás ve střílkách nemáme, říkám si v duchu. Rumunsko, francouzsko, japonský dustr si ale vede skvěle a dodává mi pocit relativní jistoty. V serpentinách mezi tunely vytesanými ve skalách míjíme cedule s nápisem Kdo by se nebál morače to se jakási pojišťovna snaží přesvědčit řidiče, kteří tudy projíždí, aby se u ní nechali pojistit. Morača je přenesený název pro opravdu nebezpečnou soutězku ve skalách. Pohled za okraj silnice do propasti bere dech. Škoda, že se nám nedaří někde zastavit a pořídit snímek. Konečně nás vítá monastýr Morača. Středověký skvost s titulem Lávry. Času není věru na zbyt, ale minout tuto perlu prostě není přípustné. Vcházíme do brány a následně do chrámu. Tam, jako by nás čekal, prodlévá otec Igumen. Zdravíme se a pak posloucháme jeho zasvěcený výklad základních informací o monastýru. Prohlížíme si vyhlášenou ikonu svatého proroka Eliáše a luštíme nápis nad vchodem z pronaosu do naosu. Čas nepolapitelně kvapí a tak se loučíme s přívětivým igumenem a ujíždíme dál a dál směrem na Podgorico. Městem jsme projeli bez potíží a vyjíždíme na kopce na jich od metropole. Pořizujeme pár snímků a hajde dál k pobřeží. Kilometry ubíhají a my začínáme intuitivně vnímat blížící se moře. A v skutku. Po průjezdu dalšími serpentínami, kolik už jich bylo, se znenadání otevírá prostor. Úchvatný pohled. Hory se jakoby snižují a sklání, až se noří do vodní hladiny. A modravé moře kam až oko dohlédne. Tam někde ve velké dálce se podobně modravá obloha dotýká vodní pláně. Jsem zcela fascinován touto scénérií. Mé pohnutí bude jistě snáze pochopitelné, když prozradím, že poprvé v životě v reálu zírám na nedozírnou hladinu moře. Tak tedy několik chvatných snímků a pak sjest do města B. Laskavý posluchač nechť promine poněkud detektivní označení města. Podobně tomu bude i s názvem monastýru, který hledáme a jménem Igumena, kvůli kterému podnikáme tuto dlouhou cestu. I z názvy některých jiných monastýrů a jmény jejich představených. Hodláme totiž v této chvíli zachovat jistou intimitu o něch osob a navíc se domníváme, že trocha tajuplného zabarvení tomuto vyprávění jistě neuškodí. Nyní se pod námi v malebném zálivu nachází asi 15 tisícové město B. Náš dastr se sune po docela slušné silnici stále níž a níž. Po chvíli výjíždíme do města. Projíždíme dlouhou ulicí, zpočátku jen řídce lemovanou nějakými stavbami. Otec Karel se ptá, zdali vím, jak najít hledaný monastýr, to tedy věru netuším, odpovídám poněkud nervózně. Taková otázka, jako bych tu byl co chvíli. Projíždíme nějaké křižovatky. Na následující z ničeho nic prudce odbočím doprava se slovy, že tady někde by to mohlo být. Po sto metrech zastavuji a jdu se zeptat taxikáře, jestli tu někde není ta a ta ulice. Odpověď mě natchne, Máme pokračovat dále stejnou úzkou uličkou a po 100 metrech zabočit vlevo. Vracím se do vozu a provádím manévr dle propozice. O, oh, co pak je to najednou tam před námi v kopci, no jistě, monastýr. Asi teď vypadám před otcem Karlem jako veliký borec, ale není sebe menšího důvodu k sebeoslavování. Vůbec netuším, jak se taková věc mohla přihodit. A nebo spíše, tuším. Děkujeme Bože. Vystupujeme z auta a stoupáme po dlouhém, kamenem dlážděném chodníku vzhůru k monastýru. Ten je celičký, vystavěn také z kamene. Nádhera. Ocitáme se před fortelnými dřevěnými vraty s malými dvířky. Před nimi bezradně postává skupinka nějakých návštěvníků a marně se snaží dostat dovnitř. Zvedám mimo děk zraky a na vyvýšené terase za bránou spatřuji igumena R. Z několika monachy v hektickém hovoru. Pokud se příteli ptáš, jak mohu vědět, že je to igumen, pak věz, že tu tvář již dlouho znám. A nejen tvář, také jeho hlas. Avšak toto naše osobní setkání je první. Igumen sem v říku obrací směrem k nám, usmívá se a rozmáchlým gestem pravici nad hlavou nám dává pokyn, kterak proniknout do monastýru. Pokračujeme tedy ještě několik metrů vzhůru ve směru pokynu a přicházíme k hlavní monastýrské bráně, lemované po obou stranách velikými mozaikami. Na kameném nádvoří monastýru se setkáváme s otcem Igumenem, který nám v doprovodu několika monachů kráčí v ústrety. Vítáme se obvyklým pozdravením. Uf, dobře to dopadlo. Mnohokrát v posledních měsících jsem ve svých představách prožil tento okamžik. A vždy jsem se ocitl na zemi pod igumenovýma nohama a vzlikal jako dítě. Milí příteli, věz, že takové hloupé představy jsou v rozporu s hledáním skutečné pravoslavné duchovnosti a mohou být dokonce konáním dňáblovým. Tedy vřele nedoporučuji je pěstovat. Nyní v reálu jsem uchoval jakous takou zdůstojnost. Igumen nás vede do přívětivé kamenné trapézy s bitelným trámovým stropě. Vydává několik stručných pokynů ohledně našeho občerstvení a usedá s námi k dlouhému dřevěnému stolu. Ani nevím, kde se to ve mně bere, ale zcela bez váhání se tážu od CR, zda mohu bez formalit přistoupit k věci. Netuším totiž, kolik času budeme mít pro takový rozhovor k dispozici a nechci ztratit ani okamžik této drahocené příležitosti. Igumen mi dává mírným gestem a klidným pobídnutím pokyn, abych mluvil. Stručnými, holými větami vysvětlují důvod naší návštěvy a její motivy. Prosím ho o to, aby nám věnoval, kolik času bude možno. Igumen pokyvuje hlavou. Kde si blízko se ozývá jasný tón zvonku. Trhnu sebou, ale igumen mi pokynem ruky dává najevo, že se nemám vzrušovat, a dodává, že začíná po večeří. Je to dobré, říkám si v duchu, a jsem vděčný, že nám věnuje i čas modlitby. Spoléhám na to, že i otec Karel bude mít užitek z dalšího hovoru a bez zaváhání vytahují na stůl další a další karty, otázky, které mě dlouho pálí a na něž neznám spolehlivou odpověď. První otázkou je, zda skutečně musím při svaté liturgii kázat i přesto, že cítím před lidmi naprostou nehodnost a připadám si, že kážu vodu a píji víno. Když nebudeš kázat, nejsi dobrý pastýř, zní odpověď. A klidně jim řekni, co vám nyní povím, není dost živo v mém srdci, ale musím vám to říct a vy se snažte být v tom lepší než já. A k tomu dodává, že kněz nemůže číst svaté evangelium pouze při svaté liturgii, nýbrž neustále. Musí se ho bez ustání učit a rovněž tak výklady k němu. Doporučuje besedy svatého Jana Zlatoustého, Paisie Veličkovského, Ignatie Briančaninova a další velká světla. Při další otázce ohledně sloužení svaté liturgie zdůrazňuje, že se musí sloužit celá a že není možno upírat ovcím potravu pro duši jejím zkracováním a vypouštěním jejich částí. Vysvětluje, že správná cesta je cesta svatooteckého učení, které jsme dnes již více méně zapomněli. Je třeba si být vědom toho, že kvůli držení svatooteckého učení a poctivému sloužení plné svaté liturgie může v církvi docházet i ke konfliktům a střetům, poznamenává s klidem. A pokračuje, že znakem dobrého pastýře rozhodně není na prvním místě plný chrám. Pokud jdou lidé brzy za nějakým knězem, bývá to pochybné znamení. Pastýř musí lidem jasně dát najevo, že pokud se neodřekli sami sebe a snaží se přibližovat ke Kristu, a to také v případě svatého přijímání, není to dovoleno. Cituje svaté písmo: Kdo chce přijít za mnou, zřekni se sám sebe, vezmi svůj kříž a pojď a následuj mne. Přičemž zdůraznil slova: Kdo chce. Nemusíš, když nechceš a nestojíš o to, ale pokud se jednou rozhodneš, pak už není žádné polemiky. Tak to uplynula asi hodina. Pak dává igumen najevo, že je čas ukončit rozhovor a vyzývá nás, abychom se šli ubytovat. Na rozloučenou nám sděluje, že ranní modlitby v chrámu začínají ve čtyři hodiny a odchází. Jeden dobrý bratr nás vede do naší kélie. V noci nemohu zamhouřit oka, přestože jsem po dvou dnech cestování dosti unavený. Jak říká jeden můj přítel, doba je zlá a my už nejsme nejmladší. Hlavou mi tam a zpět plynou stále dokola slova z večerního rozhovoru s otcem R. Mám obavy, že za pár hodin nebudu schopen uvést tělo do životného stavu. Na tož tak se modlit, v půl čtvrté ráno se monastýrem rozezní známé klepání na prkno. Službu konající bratr je dobře instruován a za ukrutného klepání přichází až téměř k našim dveřím. To by probudilo i mrtvého. Nevyspalý vstávám z palandy a jdu na sebe nalít vodu v naději, že pak začnu vnímat. Nezačnu. Otec Karel na palandě nejeví známky života. Vycházím tedy z kélie, potácím se tmou ke chrámu a vcházím dovnitř. Modlitby již plynou. V šerosvitu se dostávám k analoji s ikonou chrámu a dělám poklony. Od někud ze tmy se vynoří nehmotná postava monacha a líbá mi ruku žehnám tomu přeludu a potácím se tmou k tušené stěně chrámu. Nahmatávám lavici, pevně se chápu opěradla a snažím se neumřít i hned na počátku. Po nějaké době mezi bezvědomím a polospánkem registruji příchod otce Karla. Venku začíná pomalu svítat. Když již po několikáté začínám upadat do agónie, přichází otec diákon a tiše sděluje, že je čas k přípravě na svatou liturgii. Společně s otcem Karlem se nahrneme do oltáře. Před svatým prestolem, ozářen tlumeným světlem svíc, stojí igumen. Stručným diplomatickým obratem nás vyhodí z oltáře s tím, že už je čas a máme se pomodlit vchodné modlitby. Otec Karelie zdá se při smyslech a počíná se modlit Cárjo nebesný. Po ukončení modliteb opět vcházíme do oltáře a oblékáme na sebe roucha. Končí hodinka a začíná svatá liturgie. V důsledku stresu se probírám a začínám ostře vnímat dění. Ještě se snažím zeptat Igumena, jestli mohu sloužit podle srbského služebníku, který mám u sebe. Igumen dává svolení. Blagosloveno, cárstvo. Při liturgii pozorují Igumena. Slouží s neuvěřitelným soustředěním a pečlivostí, a to do té míry, že jsem se s něčím podobným dosud nesetkal. Ke konci svaté liturgie, zatímco v oltáři přijímáme, zní z lodě četba ze svatých otců. Tak tomu bylo ostatně i po sedálnech při raných modlitbách. Po svaté liturgii následuje tzv. posloužení na terase s vděčností vpouštím do krevního oběhu kofein z milované balkánské kávy a stydím se, že ho míchám s kristovou svatou krví. Teprve na konci našeho pobytu v monastýru budu schopen upřímně poděkovat Bohu za vše a zejména za bohoslužby a svatou liturgii, za možnost přijmout jeho tělo a krev sedíme s igumenem, bratry a dalšími účastníky svaté liturgie. Hovoříme o naší církvi, událostech v Evropě, na Kosovu. Po nějaké době přerušuje příjemný hovor zvuk zvonku, který nás zve k obědu. Jak je monastýrským typikem stanoveno, v průběhu oběda čte jeden z bratrů z životů svatých otců. Po nepříliš dlouhém čase Igumen udeří dlaní na zvonek před sebou na stole. Sicení těla končí. Modlíme se a odcházíme z trapézy. Po nějaké době se scházíme s otcem R a žadoníme o další rozhovor. Otec souhlasí a velkory se objednává malé pohoštění na stolek v příjemném podloubí, do něhož se stupujeme po několika schodech. Procházíme pod freskou, či spíše mozaikou svatého Sávy. Usedáme ke stolku a já opět útočím bez přípravy. Tu jsem ostatně konal mnoho a mnoho měsíců před tímto okamžikem a je mi jasno, co chci zvědět. Jako kněz a manžel zároveň nezvládám zajišťovat standard domácnosti tak, jak je obvyklé v jiných rodinách. A tuším, že žena to nenese lehce. Co tedy dělat, když není spokojená? Žena má mlčet. Zní odpověď. Má doma vytvářet takové prostředí, aby byl všude mír a pokoj. Když se kněz, manžel, vrací domů, má být všude mír. Musí si být vědoma, že je ženou kněze Kristova. On je pomazaný služebník Boží. Tím se odlišuje od jiných manželů. Ona má spoluúčast na jeho kněžské službě. Ona i děti ho mají respektovat jako manžela, otce a kněze. Jako svoji hlavu. To samozřejmě předpokládá, že tak jako on je hlavou své ženy a rodiny, musí být jeho hlavou Kristus. A on to musí svým každodenním životem službou naplňovat. Když se ne zcela chápavě dívám do jeho očí, dodává příklad. Když doma pukne zeď za zády manželky a kněz k tomu nic neřekne, žena mlčí. To je zcela jasné slovo, jasnější, než jsem byl schopen očekávat. Z té odpovědnosti mě začíná mrazit v zádech. Dále se ptám, co dělat s lidmi, kteří přicházejí ke svaté spovědi a je zcela zřejmé, že je to pro ně formální úkon, vstupenka ke svatému přijímání. Zjevně nemají ve vážném úmyslu opustit dosavadní způsob života a vrátit se k Bohu. Prostě chtějí jen vygumovat část hříšné minulosti, přijmout a pak pokračovat stejným způsobem v dalším životě. Odpověď je pro mě dosti krutá. Musíš je pomalu, postupnými kroky vychovávat. Ještě další otázky jsou vyslovovány a otec R precizně formuluje svá vysvětlení a odpovědi. Po dosti dlouhé době přichází jeden z bratrů a krátce hovoří s Igumenem. Ten se v zápětí omlouvá a vysvětluje, že je třeba, aby se věnoval vážně nemocné dívce, která odmítá opustit monastýr a vrátit se domů. Odpoledne je tedy otec R. zaneprázněn. Máme volno. Otec Karel tohoto faktu moudře využívá a rozprostírá se na palandu v Kélii. Já se chápu svého fotoaparátu a bloumám zákoutími monastýru a převtěluji se do japanského turisty. Opakovaně mačkám spoušť a snažím se zachytit prchavou realitu pro budoucí časy. Na nádvoří, jak srbové říkají v portě, monastýru snímám monacha, jak plní své poslušenství a zametá dlažbu. Chvíli poté tajně, odpasu mačkám spoušť fotoaparátu, abych nepozorovaně zachytil starého monacha, jak přebývá brojanicu. Komboskiny, čotky, ve společnosti nějakých žen. Myslím, že o mě stejně dobře věděl. Usuzuji, že jsem pořídil již dostatek dokumentárních snímků a vydávám se skrze monastýrskou bránu ke vnější terase, abych se podíval na moře. Ahle kdo to zde prodlévá v dlužném hovoru. Otec Karel opustil Palandu i Kélii a rozpráví tu s jedním bratrem, který před nějakou dobou doputoval do tohoto monastýru z drsného Kosova. Že to tam bylo drsné, je na něm vidět na první pohled. Zbytek dne pak plyne dle zavedeného řádu až do večerní bohoslužby a povečeří. Nyní nás čeká další setkání s otcem R., samozřejmě poněkud vynucené naší horlivostí a nepředstíraným zájmem. Igumen právě rozmlouvá s bratry pod schůdky na terasu. Čekám na vhodnou chvíli, abych s ním mohl vstoupit do dialogu. Když ona chvíle přichází, i hned začínám vysvětlovat, jak to bylo z naší strany myšleno, když se mu na jeho dopolední nabídku společné pouti po některých významných monastýrech v Primorsku, to je kraj, ve kterém se nacházíme, odpověděl, že nabídku vítáme, ale že je pro nás prioritní rozmlouvat s osobně s ním, s igumenem. Což, jak jsem dodal, lze samozřejmě výborně i v autě, Nyní jsem se ale obával, že si to otec vysvětlil jako náš nepříliš žhoucí zájem o jeho nabídku. Obával jsem se zbytečně. Otec navrhuje, že bychom mohli na pouť vyrazit na zítří ráno s tím, že první zastávkou by byl Cetinský monastýr, kde můžeme posloužit svatou liturgii a pak návštěva monastýru Ostrok. Odtud bychom odjeli do Podgorice, tam by se Igumen s námi rozloučil a vrátil se jiným autem do monastýru P, zatímco my bychom pokračovali na sever, do Srbska, kde nás dle několikrát změněných domluv budou očekávat přátelé. Ihned horlivě souhlasíme. Po cestě bude jistě dostatek drahoceného času pro nerušený hovor s otcem R dodávám si odvahu a připomínám otci, že mi slíbil nadiktovat seznam literatury, která by mi byla k duchovnímu užitku. Otec nás vybízí, abychom se společně odebrali do monastyrské knihovny. Stoupáme po schodišti vedle zvonice a vstupujeme do středně rozlehlé místnosti, jejíž stěny jsou obestavěny regály s knihami. Uprostřed stojí veliký stůl. Igumen přechází podél polic tu a tam vytáhne nějakou knihu a s patřičným komentářem ji podá otci Karlovi nebo mě. Po nějaké chvíli máme každý před sebou na stole pěknou hromádku titulů. Na kus papíru zapisují další názvy drahocených děl i jména otců tak, jak mi je Igumen R. diktuje. Nakonec, Obtíženi podarovanou literaturou opouštíme knihovnu a sestupujeme schodištěm dolů na terasu. Loučíme se s igumenem a odcházíme do naší kélie. Tam ještě nějakou dobu plyne rozhovor. Když se otec Karel uvelebí na lůžku do polohy právě zesnulého, chápu se pera a do zápisníku činím několik poznámek o významných momentech uplynulého dne. Znám totiž svou paměť je děravá a za pár týdnů budou poznámky jediným vodítkem k právě prožívané realitě. Únava mne tíží čím dál více. V předvidění dlouhé cesty přes hory a soutězky na sever, tedy i já konečně zhasínám lampu a s modlitbou uléhám na polandu. Únava a spánek ovšem nemusí být vždycky ve stejném čase na stejném místě. Dlouho se dívám otevřeným okénkem ve stěně Kélie na noční oblohu a poslouchám cikády. Je teplo. Přes den bylo ve stínu 26 stupňů a to máme polovinu října. Ráno absolvuji známou proceduru uvádění mrtvoli do stavu, alespoň vzdáleně připomínajícího život. Jisté vzrušení z očekávané cesty mi pomáhá částečně se k takovému stavu protrápit. V mysteriózním příšeří chrámu se setkáváme s igumenem. Za zvuku plynoucích žalmů se klaníme před chrámovou ikonou a vycházíme ven. Otec nás vede do malého chrámu, který je součástí monastýrského komplexu a který jsme dosud neviděli. Svatyně působí mocným dojmem. Po krátké modlitbě a poklonách před ikonami odcházíme gautu. Několik bratrů nám pomáhá odnést a naložit zavazadla. Loučíme se s nimi i s monastýrem. Krátká modlitba, nastartovat motor a jedeme. Stoupáme již známými zákrutami do kopců nad pobřežím a směřujeme k našemu prvnímu cíli. Tím je Cetině. Vlevo od nás strmí vysoký relief hor. Zrak mi padá na grandiózní siluetu lovčenu. Na jehož vrcholu stával kdysi pravoslavný chrám. Dnes je tam mauzoleum. Pozůstatek komunistické kulturní epochy Titovy Jugoslávie. Cesta netrvá dlouho. Výjíždíme do města a kličkujeme na křižovatkách podle pokynů od CR. Po chvíli zastavujeme před monastýrským komplexem. Otec nás vede přímo do chrámu. Tam se klaníme netleným ostatkům svatého Petra Cetinského. Koutkem oka pozoruji, jak igumen přikládá svoji brojanicu k tělu světce. Neváhám. Sundávám z krku svůj letitý dřevěný křížek, který nosím od svého prvého dne v pravoslavné církvi, a přikládám ho rovněž nakrátko ke svatým ostatkům a také gruce svatého Jana Křtitele, která spočívá společně se dvěma dalšími relikviemi v tom též kivotu. Nyní vstupujeme do oltáře. Zdravíme se s místním knězem a oblékáme liturgická roucha. Blíží se začátek svaté liturgie, z lodi doznívá modlitba hodinky – Těsně před prvním vozlasem vstupuje z nenadání a k údivu všech přítomných do prezbytáře arcibiskup Cetinský metropolita Černohorsko-Přímorský Amfilochie. Znám tohoto velikého hierarchu pouze z fotografií a nějakých audiozáznamů. Útroba se mi smršťuje a srdce zrychluje tep. Z pohlavára však vyzařuje mír a pokoj, a tak sloužím bez nějakých větších problémů. Otec Karel působí jako vždy zcela vyrovnaně. No jo, brněnská liturgická průprava. Říkám si v duchu s přívětivou závistí. Hey,